Ahoj lidi, pro dnešek jsem si pro vás připravila fakt velkýho machra, který nám dneska ukáže, jak dělat kimči. Zdar jak svině, máte štěstí, že jdu právě kolem. Kdybyste nevěděli, co je to kimči, tak kimči je takový salát se zelím, čínským zelí. A je strašně zdravý. Léčí rýmu. Léčí úplně všechno. Je to strašně pálivý a dneska si ukážeme, jak ho dělat. Můžeme jít na to. Já jsem ten machr. Začne tím, že naložíme zeleninu. To bude trvat asi tak 2 hodiny, aspoň musí být naložená. Takže nejdřív ji musím rozsekat na malý kousíčky, ale ne zas tak úplně malý. A hlavně ji musím nejdřív očistit, takže já jdu čistit. Mám řetkev, bílou, a mám zelí, jo, to je tady. To zelí musí být super skvělý a super zelený. Začneme tímhle. To pak vystřihneme, já to moc neumím. Jsem tam vidět? Takže, teďka krajím řetkev, protože to je v tom kimči nejlepší. Řetkev teďka hodíme do dózy. A šupí tam. Pádá mi to všude. A to vůbec nevadí. Řetkev máme. Teďka zelí. Hnusný hnědý puntíky, jako třeba tyhle, musí určitě pryč, protože kdyby jsme je tam nechali, tak je to, jo, tyhle puntíky, tyhle hnusný puntíky tam být nesmějí. Když se tam nechají, tak to zelí nejde použít, protože z toho bude hnusný, nechutný, nedobrý takovýhle. kimči. Když už víme, že tam žádný puntíky nejsou, tak můžeme to zelí začít krájet. Zelí se krájí na kolečka, začnu tady z té strany a tadyhle to ještě musím odříznout. Tak. Dávejte si pozor, abyste se neřízli. 1,5 cm kolečka. Na to se dávejte pozor. Aby to kimči bylo dobrý. Mimochodem, to celý kimči pochází z Koreje. Ano, je bohaté na minerály, je bohaté na vitamin C, probíhá v něm mléčné kvašení a udržuje člověka v zimě ve skvělé kondici. Teď je důležitý to zelí nacpat do dózy. No, a když se nám něco nevejde, tak to sežereme. Aby to bylo hezky šťavnatý, tak ty tlusté části tam musím dát. Tyhle ty. Ty co nejlepší. Tak. Snažil se říct, že je to fakt dobrý. Tak. Musíme posolit. Dávám tam 4 lžíce soli. Tak. To byla 4, jo? Kdyby se nevědělo. Základ úspěchu je, aby ta sůl propadla úplně dolů do toho zelí. Aby se nám to kimči pěkně spojilo s tou solí, tak je potřeba to hezky manuálně pročvachtat. Na tom se dejte záležet. Takže takhle vypadá kousek testu toho podivného tento nonce. Takhle. A já si jdu hryznout. Teďka to musíme nechat 2 hodiny minimálně odstát. Během těch 2 hodin si
si vyrobíme omáčku, kterou do toho připraveného kimči potom zamícháme. Zelí máme promíchané a budeme co? Uklízet tenhle bordel! No, to chvíli potrvá. To ho sežereme! Tak. Zatímco tady uklízíme, tak se nám to zelíčko pěkně zmenšilo. Už máme v dóze víc místa. Moc. A to znamená, že se nám nacuclo solí a stává se z něj takový pěkný hadříček. Máme po úklidu a teď si řekneme, co potřebujeme na omáčku. Jdeme na to. Potřebujeme česnek, potřebujeme zázvor, potřebujeme mrkvičku, potřebujeme pálivou čili omáčku, potřebujeme pálivou papriku a potřebujeme rybí omáčku. Krásná mistička. Není škoda ji zničit. Ne, tu nezničíme. Dobře. Takže mám krásnou mističku a do mističky začnu dělat omáčku. Oloupaná mrkvička. Teď ještě oloupeme zázvor. Zázvorek. Co to teda děláte? My tady teďka holíme zázvor. Zázvor, ať to má rýs. Mrkvičku, ať to má šmak. Všechno pěkně přiměřeně, já už si teď už nepamatuju, kolik se toho dá. Tak, no. Ještě se k tomu voloupu česnek. Toho dáme, nevím, 2-3 stroužky. Jsou velký, dáme 3. Pokud máte rýmu, tak doporučujeme vyrobit si kimči doma. A je to naprosto dokonalá přírodní medicína. Kromě toho se to hodí k pečenému masu. Dokonce se z toho dá vyrobit i polívka, nebo se to dá smažit s čínskýma nudlema. Ovšem pozorňuju, strašně špatně se to potom vyvětrá. Další zajímavý způsob použití kimči jsou kimči omeletky. No, tak. Teďka jsem si oloupal základní potraviny a potřebuju nějakým způsobem dezinfikovat strůhadlo. Ty ingredience nejsou úplně v pořádku, ale když to všechno zamícháme, přestože to děláme z toho, co jsme sehnali tady v obchodě, tak to vypadá přesně tak, jak bychom chtěli, aby to vypadalo, kdyby jsme věděli, co tam patří. Ta omáčka se normálně nějak vaří. Já jsem to udělal tak, že jsem vzal česnek, zázvor, mrkev a nastrouhal do misky. Aby se mi to pěkně spojilo, tak tam fláknu, dělej mrcho, tak tam fláknu pálivou omáčku a použiju jednu lžíci rybí omáčky. Kdo ji tam dá víc, ten udělá hnusný kimči. Ano. Pálivé omáčky máme málo. Což znamená co? Přichlejstnem. Tak. Mrkvička dělá z omáčky krásné těstíčko. Těstíčko máme mít. Sypeme pálivou papriku. Došla. Není. To nám musí stačit. Tak. Aby se ta omáčka dala dobře promíchat s tím zelím, tak z ní uděláme takovýhle
blemcový těsto. Omáčka hotová! Já ji ochutnám. Jo, to bude ono. To krásně voní. Čmuchni. Krásně to voní po zázvoru a po paprice. A je to prostě přesně to, co jsme z toho chtěli. Voňavá omáčka. Už je krásně měkoučký, změký a dobroučký. Povím vám teda, je to smrad na kilometr daleko. Napustím vodou. A musím to vyprat, jo. Protože když tam ty soli nechám moc v tom zelí, tak to zelí vůbec nebude dobrý. Sleju. Znova napustím vodou. Ta voda je studená, jo, vůbec to není příjemný, ale prostě tohle se musí udělat. To zelí se musí vyprat, aby v něm té soli nezůstalo moc, protože kdyby tam bylo moc, tak máme by to kimči nebylo dobrý, bylo by moc slaný, ale hlavně nekvasilo by. Takže, tak. Dobrůdka. Takže sleju. Znova napustím vodou. Nechám v té vodě ještě malinko odležet. Mrkvičku tam dáváme za účelem toho, aby vypadala dobře. Takže ji nakrájíme tak úplně normálně na relativně tenký kolečka. Do toho kimči se občas kromě té mrkve jako ozdoba dává ještě jarní cibulka, ale já ji tam nedávám, protože je to pak takový nahořklý a nechutná mi to. Za to vám nikdo nadávat nebude, protože kimči je milion druhů. Každá rodina dělá to kimči podle svýho v té Koreji. Každá má ten recept malinko jiný. A taky to nedělá. Nebo teda většinou dřív se to dělalo tak, že po sklizni zelí celá vesnice vyráběla kimči společně. Takže na to byl specifický recept, který byl všude malinko jiný. No. Na to, aby jsme to krásně ozdobili, dáme mrkvičku, aby byla hezká. Dále koukala dovnitř. Dále tam hodíme naši skvělou patlavou omáčku. A milá patlavá omáčka, krásně voňavá, se do toho zamíchá. Mám tam omáčku, mám tam mrkvičku, mám naložený zelí a potřebuju tu omáčku zapracovat do toho zelíčka. Ono to nevypadá, že to je nějaký extra červený, ale jak se to v tom rozloží, tak to pak udělá takovou pěkně červenou vodičku a
Bude to vypadat správně, jako správný kimči. Celkem na tom není nic složitýho to udělat. Kvasit to bude pár dní. Ale už zítra uvidíme, že se nám začne deklíček od dózy nafukovat. Když se nenafukuje, je něco špatně. Není správně naložený. Takže my to teďka dáme dohromady. Bude to tady dost vodovatý, asi ne moc pálivý. Jak to tak vidím. Pěkně to takhle začvachtáme, aby k tomu nemohl vzduch. Zde uzavřeme. Takhle máme kimči naložený. Máme tu bordel v kuchyni, že? Ano, moc. Ale až tohle to pěkně vykvasí, tak budeme mít skvělej, zdravý salát. Teďka ráno máme krásně vidět, jak je nafouklý víčko. A to znamená, že nám to vevnitř kvasí přesně tak, jak chceme, do červena. Ráno nás probudila vůně, která pochodovala po schodech, protože tahle dóza má jednu velkou výhodu, že když je v ní moc velký tlak, tak nevybouchne, ale odpustí. A to je docela důležitý. Jinak bychom to tady měli všechno od kimči. A to je všechno. Omluvte Sníženou kvalitu obrazu.